Bej!
Tak se omlouvám. Sám!
Fakt tam byli oba. Ja bym miał taki offside. Ale to są hodně na to.
Jak mnie tykaś marne pod kiecami. No, to bude. Jak jsme hrát, tak já jsme hrát do teď, tak já to pědlu a pocitní. A neboj se, to je všechno. Dobra,
Borci foka, mrdni to až na vápno, vole! Pojďte k sobě! Kurva, ne do njega. To je jedan šok.
Dobra,
Nikdo se nebral taky. Jo, pokrytej to. Hlavního podatele, jo? No, tak, dobrá,
Musane! A ti podám rily! A ti vybíhal za ním, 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 viděl, já půjdu sám, vy jste mi taky důležití, ty kurvo, vole. Tak to píska jak na fotbale, jo. Vyskáte rovinu, ne? Dobře, Marii. Co ti věř se malová? Je připitání. To byste i Chvánkovi se přejeli, ale byste to... Kdyby mě toho zase přešlo ve svět, vole. Ale píky ho! Zabudu.
Zkusme to! Tam je gola! Nemůžu! Thank you.
Vojto, ty se vrať! Ty vole, Tebe zaskočí, vole. Já jsem tam viděl, nebo jsem vyzul, že tam je zbyl tam je to tak je volala. Já vás, dámy a pánové, upozorním, kdo se příštím týdnu může konat na říči soupeře a ještě dva, čtyři kuky dám na Thank you.
Stoimy! Stoimy!
dává na ten Ale się nie!
Prahenou, Kača, Emirátor Bulšinková. Dobré. Grupa jedna, ne? No. Ani nevěděla nám. Jistá smrt, Ale to są takie,
Thank you.
Do prdele. To dar na pół, jak on nie Chodź!
Tak,
Pojď, Maty, pojď! Jo! Presa!
Pane ministře,
Jan Stachurkanik, FK Roboci. Adios! FK Roboci. Adios, A ty musíš, to musí ten jenom. A pojď, pojď, pojď! Tej, Brexit, tej, Sáňa. Já jsem dál, ale... Kurva! Já jsem dál, ale... Jo! Daj, daj, ty si místo, kámoň! Thank you.
situaci, kterou vlastně...